aby nenatáčeli rozhovory přímo z uprchlíky. A na ty rozhovory tady budu za zaměstnance já a pak ještě paní ředitelka, aby jenom mohli projít a případné dotazy vysvětlí zaměstnanci. Jdeme po těch novináři, jo? Tady vůbec novináři. Udějte, my jste tady takhle, aby prošli obou. Děkuju. Tady takhle to auto, tak si vyhraní. Jdem. Pojďte za mnou a pojďte dovnitř, pána, potom podá rozhovor, jo? Dejte, prosím vás, Tady je výšta. Já jsem se ještě stavit. Ale může přistupat.